Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Česko se úderem Silvestrovské půlnoci ocitlo v rozpočtovém provizoriu. Co to znamená v praxi, tak o tom budu mluvit s komentátorem aktuálně CZ, taky s vysokoškolským pedagogem Davidem Klimešem. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Zastupci pěti koaliční vlády už vlastně to musíme jim přiznat, říkali předem, ještě než se ujali skutečně vlády ve Strakově akademii, že jsou pro rozpočtové provizorium, jelikož už se vzhledem k pozdnímu nástupu té nové vlády nestihl upravit rozpočet připravený vládou Andreje Babiše. A to proto, aby se podařilo seškrtat alespoň o několik desítek miliard ten velký schodek rozpočtu. Myslíte si, že je to opravdu nutné být v rozpočtovém provizoriu tak, jak to předkládá pěti koalice? Podle mého ani ta otázka není, jestli rozpočtové provizorium ano nebo ne, ale jak bude dlouhé. Skutečně pokud by to bylo jenom pár týdnů, aby ta nová vláda, která je prostě radikálně jiná než ta předchozí Andreje Babiše, vyškrtela ty eh, některé výdaje, o kterých se stále bavíme, jako je sleva na jízdné, EET a některé dotace třeba agrofirmám, tak by to podle mého nevadilo, protože už třeba v lednu, což je nynější měsíc, tak bychom měli nějaký pevný jízdní řád pro skoro 2 biliony korun pro Českou republiku. Ale pan ministr financí Stanjura říká, že to vlastně nechá doběhnout až do března a teprve od dubna vlastně budeme mít po zbytek roku naplánovaný nějaký jízdní řád. A zároveň říká, že to výrazně překope. A já u těchto dvou věcí váhám, jestli je to správně, jednak, že tak dlouho budeme mít nejistotu a jednak, co se vlastně za ty dva měsíce bez zásadních změn zákonů, třeba daňových a jiných, dá změnit překopat. <laughs> Protože to, s čím zatím přišla vláda, je zmrazení platů státních úředníků, také navrhne zmrazení platů politiků, tedy ústavních činitelů a soudců. Tam může být problém, tam už se soudci ozvali, že to je proti ústavy. No a pak také, že se méně přidá těm, kterým se slibovalo přidat víc, tak to se týká například policistů nebo učitelů. Tohle je správná cesta podle vás, jak ušetřit? Já určitě kvituju to, že tato vláda se chce chovat rozpočtově zodpovědně. Skutečně ty deficity jsou extrémní. Vlastně nyní máme čerstvá čísla za rok 2021 420 miliard schodků. To je největší schodek v dějinách České republiky. To je jako neudržitelné. A co je ještě horší, není to jenom ten jeden covidový rok, ale vlastně to za vlády Andreje Babiše to bylo naplánováno na několik let, což se opravdu extrémně... Kumuluje. Takže tomu veškerá čest, že s tím chtějí něco dělat. Nicméně já si prostě myslím, že bez zásadních změn zákonů daňových a dalších, tak to prostě není možné překopat nějak zásadně. Protože když sčítáme všechno to, co jste říkala, tak stále jsme na úrovni jednotek miliard. Zmrazíme platy státním zaměstnancům ještě v té chvíli, kdy je nejvyšší inflace. Takže je otázka, jestli je to vůbec dobrý postup. A co z toho je? 5 miliard, Sice spousta peněz, ale my se tady bavíme o obrovském dluhu. A takhle jdeme kousek po kousku, až třeba dojdeme i k tomu zrušení jízdného, kde se to asi nakonec miliardy, shodneme. Ale zase, není to... 10, 20, 30 miliard, jsou to 3 miliardy. A když toto posčítáte, tak já prostě nevím, jak se chce pan minister Stanura dostat minimálně k těm 80 miliardám bez změn zákonu. No, mě toho napadá spoustu, mimo jiné, protože nejsem politik, tak se můžu odvážit to říct, například velmi neefektivní z hlediska státu. Jsou některé populární produkty, jako je stavební spoření, jako je penzijní připojištění, co se týče třeba daňových slev, tak Hodně sporná je třeba sleva na manžela, manželku, pokud nepracuje. A takto bychom mohli skutečně vršit několik věcí a dojdeme k těm desítkám miliard. Ale znovu, pan ministr Stanjura a vláda Petra Fiala, Fiali deklaruje, že to vymyslí za dva měsíce bez změn zákonu. A to jsem teda skutečně jako překvapen a z toho pohledu já si prostě myslím, že je nejjednodušší změnit pár věcí a říct, dobře, je to v podstatě rozpočet paní Šilerové a pana Babiše, my si ten svůj postavíme klidně velmi restriktivní, ale až na rok 2023. To A si... mezi tím možná by se, pardon, že do toho vstupují dali připravit i v této sněmovně, kde má pěti koalice většinu změny zákonů, o kterých jste mluvil, pokud by se tam tedy našla politická odvaha, protože si umím představit, že ubrat dotaci státní podporu na stavební spoření například nebo hypotéky, tak to vyvolá vlnu nevole. Přesně tak. Ono Scott, opravdu těch výdajů, na které pan ministr Stanura teď může, respektive jeho kolegové okolo toho stolu ve Strakové akademii, mohou sáhnout, bez jakékoliv změny zákona je strašně málo, protože z celého toho balíku e, často se to přirovnává k tomu, že je to jako domácnost. Ale nej, státní rozpočet není jako domácnost, protože skutečně vy jste páni z měsíce na měsíc svých výdajů a buď vycházíte, nevycházíte, uskrovníte se, nebo si můžete koupit něco navíc. Ale státní rozpočet je z třech čtvrtin e, takzvané mandatorní výdaje nebo kvazi mandatorní výdaje, Tedy což překladu, 80 do překladu do češtiny výdajů. znamená, že jsou. Podmíněny zákonem nebo nějakou zákonnou normou. A prostě během těch dvou měsíců nemůže, nemůže říct pan Stanivura se svými kolegy: My nenaplníme zákonné sliby zvyšování důchodů, my nenaplníme jiné zákonné věci. To prostě musí splnit. A když se podíváme na ten balíček 20, možná 25 který zbývá, tak je to samozřejmě spousta peněz, ale z toho už uškrtat 80 miliard, dejme tomu z nějakých třeba půl bilionu, je něco úplně jiného, než když to škrtáte z toho celku 2 biliony. Takže skutečně je to složitá věc a mně přijde, že je to takový dozvuk té předvolební kampaně, kde se toho spoustu naslibovalo, ale prostě není možné začít na zelené louce s novým rozpočtem, do nějaké míry se musí respektovat ten předchozí, i kdyby byl sebehorší, a prostě ta nová vláda kompletně si může připravit, až ten na rok 2023. Čím později si toto přiznáme, tak tím dál budeme hrát tuto hru s tím rozpočtovým provizoriem a že se dají někde nacházet nějaké desetimiliardové škrty. Já nevím, jak to chce ta vláda docílit. Ještě k tomu rozpočtovému provizoriu, které se nás týká právě teď každého z nás. Možná si to neumějí diváci a divačky představit, tak jak se nás to může dotknout, jak to můžeme ucítit, když minister financí opakuje, že to nebude nějak bolestivé pro život občanů v Česku, tak může se nás to dotknout, můžeme to cítit, když to potrvá tři měsíce? Já v tomto opravdu jako strašně si přeju, aby pan minister Stanura měl pravdu. Ono skutečně může to dopadnout tak, že si toho vlastně ani v praktickém životě nevšimneme. Ale pointa toho rozpočtové provizorie je, že ten zákon říká politikům, tak když jste se nedokázali dohodnout, tak teď prostě budete každý měsíc vydávat jednu dvanáctinu výdajů z minulého rozpočtu, dokud se nedohodnete. To je celkem jako logické. Jenže ta jedna dvanáctina výdajů musí být určena na ty ukazatele a kapitoly, které byly stejné v předchozím roce. A teď už z toho vyplývá ten problém, že pokud se třeba COVID nebude chovat přesně jako minulý rok, což teda já doufám, že se nebude chovat, ale prostě najednou třeba bude potřeba za miliardy doplňovat testy, nové léky a tak třeba jde o antibiotikum pak slovit, na který vláda poměrně těžko hledá půlmiliardovou zálohu? Přesně tak. A najednou není ta kolonka. A v té chvíli nejsem právník, ale dokážu si představit, že pan minister Stanjura, respektive pan profesor Válek, který vede ministerstvo zdravotnictví, najednou mají z toho docela těžkou hlavu. A pak je samozřejmě ještě druhá věc, která se netýká, nedá vy, vyúčtovat přesně na halíře, ale je to ta nejistota. Pokud města, státní fondy, neziskovky, kultura, prostě veškeré věci, které jsou hodně podmíněny ad hoc dotacemi, nevědí, jaký bude ten státní rozpočet, tak logicky si nemůžou nic plánovat. Tedy třeba ty projekty, které by měly překračovat rámec měsíce dvou, je těžké vůbec začít? Přesně tak. Konec konců bylo to i před volbami časté ohledně třeba zdravotnictví, sociálních služeb, některých dalších třeba kulturních věcí. N není účelné e, utrácet z roku na rok, ať to má aspoň tříletou perspektivu, pětiletou perspektivu. Typicky si představme třeba domov v důchodců, kde to bez toho nejde. A najednou vlastně je nový rok a my ani nevíme podle čeho jedeme a ukazatele se mění z měsíce na měsíc. Takže abych to vlastně uzavřel, já pevně doufám, že pan minister Stanura má pravdu, že skutečně to nepocítíme, ale pokud přijdou nějaké nečekané výdaje, tak samozřejmě bude mít obrovský Obrovský problém nějak legálně to vměstnat do toho rozpočtového provizoria. Protože když třeba něco přeběde v kolonce ministerstva, dejme tomu, pro místní rozvoj, tak je nemožné přesunout to do položky ministerstva zdravotnictví? Já nechci zacházet do detailů, protože o tom vlastně ani právníci se příliš neschodou, neschodnou. My jsme měli už rozpočtové provizorium za vlád Miloše, Miloše Zemana. Zemana, ale byli, velmi krát. byli krátké, ale hlavně to bylo podle jiného zákona. Teď máme zákon o rozpočtové odpovědnosti a skutečně, co to. Přesně znamená ty, jaksi právnicky, ty ukazatele kapitoly. Právě jestli když něco zbyde v ministerstvu pro místní rozvoj, může se to dát na velmi potřebné ministerstvo zdravotnictví kvůli covidu. To se neodvážu říct, ale upřímně řečeno, byl bych skoro radši, kdybychom to nezjišťovali a skutečně si přiznali, že ten Babišův rozpočet je těžké bez změny zákonů předělat, jenom mírně ho upravili a opravdu ta pětikolece s plnou vervou se vrhla do toho rozpočtu na rok 2023. Ještě jedna věc mě napadá, kde bychom mohli pocítit nepřipravené škrty a to pokud by se skutečně v té režijní oblasti těch ministerských úřadů škrtalo tak, že se škrtnou celé agendy bez toho, že by to někdo důkladně neprostudoval, neřekl, tak tady to je zbytečné, protože se to dubluje třeba na několika úřadek a pak by ta služba občanů mohla být přece horší. Máte pravdu, to vlastně, omlouvám se, tak říkám, to ani není otázka, to je prostě rovnou jste si odpověděla. Skutečně škrtat uh, ty uh, ministerské výdaje s tím, to jsou vlastně ty rozhazovačné výdaje těch Skoro byrokratů. Skoro to vypadá, že tady pořád ty úředníci ujídají se společného koláče zbytečně. A určitě najdeme i agendy, kde nad tím kroutíme hlavu, jak to takhle může vypadat ve 21. století, já nevím vybavme si třeba dopravní inspektorát nebo něco jiného, kde pořád s těmi papíry obíháte od pokladny k okýnku a zpátky. Ano, já bych si přál, aby to bylo digitalizované a aby tam bylo výrazně méně lidí, pokud vůbec nějaký, Ale to přeci nejde udělat tak, že je vyhodím a najednou ta agenda nefunguje. Jestli si dobře pamatuju, nedávno jsem to hledal, tak poslední politik, který vedle těch obrovských škrtů, který, které navrhoval na úkol Eráru, dal nějaký velmi byť obecný seznam, jaké agendy vlastně chce zrušit, třeba jaké úřady zrušit a kolik míst by se mohlo takto vyškrtat, tak byl Miroslav Kausek někdy v roce 2012. Bylo to hodně obecné, muselo by se to upravovat, rozpracovávat, ale vlastně od té doby v těch všech výronech um, jak to já nechci říct nenávisti, ale velké antipatie vůči státním úředníkům, kteří často dělají velmi důležitou práci, tak vlastně nikdo k tomu nedoložil, jaké agendy, kdo převezme, případně jak se zruší. A to samozřejmě, když nemáte, no tak nakonec stejně nic neušetříte. Tak a teď se bavíme pořád o tom, jak krátit výdaje, ale rozpočet má dvě strany a má samozřejmě i příjmy. A vláda která je teď ve Strakově akademii, tedy vláda pěti koalice, kterou vede premiér z ODS a také ministr financí z ODS, tak ti říkají, ne, nechceme zvedat daně. To ale nedává úplně logiku. Nebo dává, může vláda zároveň šetřit a zároveň nezvedat daně v době, kdy máme vysokou inflaci, covidovou i energetickou krizi a kdo ví, co ještě přijde? Tak buďme féroví, musíme na, na úvod říct, že ta vláda to prostě říká, tak třeba to zrealizuje. Já osobně asi jsem méně chápavý, ale já nechápu, jak by se to mohlo povést. I když se zruší ty covidové výdaje jednorázové, i když se uberou dotace agropodnikům typu Agrofert, i když budeme mít hospodářský růst, který je projektovaný na nějaké 4 HDP, tak stejně ty výdaje nebudou lícovat s těmi příjmy. Tam jsou v uplynulých dvou let, jsme se nejenom extrémně zadlužili, a asi je pravda, že více než jsme museli, ale zároveň jsme si extrémně podsekli ty příjmy. A to jsou ty známé věci a nejdůležitější je asi zrušení superhrubé mzdy, které bylo zpěté s výrazným snížením daně z příjmu fyzických osob. No a to už chybí najednou 100 miliard. A takhle můžeme vršit více věcí. A co je možná na tom nejzajímavější, když se podíváte, kdo to schvaloval, tak to většinou neměla sílu jenom ta menšinová vláda Andreje Babiša ČSSD, nebo, SPD, SSD, nebo se, za, se započítáním extrémních hlasů, ano. ale třeba u Superhrubé mzdy najednou přišly hlasy od ODS, u zvyšování důchodu nad zákonou valorizaci hlasy KDU ČSL, u zrušení nebo snížení spotřební daně na naftu hlasy TOP 09 a ODS. Skutečně je dost zjednodušené říkat, že vlastně za všechny ty dluhy může vláda Andreje Babiše, když to podsekávání těch příjmů z velké části vlastně vzniklo v nějaké kooperaci s tehdejší opozicí, nynější vládou. Já si to nějak úplně nedokážu představit, jakým způsobem by dlouhodobě mohli dostat ten rozpočet, když ne na nějakou vyrovnanou úroveň, tak ať to aspoň opět lítá o desítky miliard a ne stovky miliard. Bez toho, aniž bychom, bychom se nějakým způsobem podívali na nezvyšování daní, ale na vrácení daní na tu úroveň, ze kterou jsme tady desítky let předtím byli spokojeni. Což jsou skutečně desítky miliard, jenom ta superhrubá mzda 100 miliard ročně. A ještě jedna věc k tomu, to říká třeba v dlouhodobě Danuše Nerodová, rektorka Mendlové univerzity, která také vedla komisi pro spravedlivé důchody, když ministerstvo práce vedla Jana Maláčová, že nejenom uvažovat o tom, kde daně bychom mohli zvýšit, ale že je potřeba překopat celý ten daňový mix, protože to se taky málo ví, nebo se málo o tom mluví, že je vlastně šitý na míru 90. letům a ta ekonomika byla přece taky úplně jiná. Nemluvili jsme o digitalizaci, o Green Dealu. Tak jestli i toto by měla vláda brát v úvahu. Určitě ano. Tam, jak to říct, to přiznám. Na to jsem příliš velký like, abych dokázal vlastně pojmout to, jakým způsobem se mají měnit daňové systémy. Spíš ale... mi jde o to, jestli jak si tato vláda by na to měla myslet. Určitě ano, ale podle mě vlastně ten základ je nejdřív aspoň trošku srovnat výdaje a příjmy, jak si těmi způsoby, které známe, to znamená, ať ty daně lícují s těmi výdaji, něco uřezat u eráru, nějakým způsobem, teda, či je to nepopulární, znovu zvýšit daně. Až tohle budeme mít hotové a budeme vědět, že každoročně nás nestojí obsluha státního dluhu už na 40 miliard, ale za chvilku skoro 100. A opravdu to jsou jenom peníze, které dáváme ne na umořování dluhu, ale jenom na úroky tomu zahraničí, aby nám vůbec půjčilo. Tak až tohle budeme mít za sebou, což je třeba práce na 2-3 roky tak potom se určitě musíme zamyslet tím, jak vlastně nově danit korporát, jakým způsobem má vypadat zdanění fyzické práce, která se hodně proměnila, jakým způsobem chceme nastavit DPH, které kdysi se zvyšovalo, protože se anoncovala důchodová reforma, ze které nikdy nic nebylo. A takhle bychom mohli jít podle jednotlivých daní až těm hodně sporným, které budí emoci, jako jsou ekologické daně nebo třeba nemovitostní daně. Skutečně bez toho to asi nepůjde, ale asi diváci si vzpomenou, kolik humbuku vyvolalo, vyvolala debata o nemovitostní daní před volbami. Skutečně to není, na to musí ten politik sebrat obrovskou odvahu, aby se do toho pustil. Hmm. Dá se předpokládat, že pokud tato vláda vydrží celé čtyři roky, takže bude muset sáhnout i tak nepopulárním krokům, jako je krácení těch mandatorních výdajů. A teď mluvíme například o důchodech, rodičovském příspěvku. To jsou věci, které jsou extrémně důležité pro každou politickou stranu, která jak chce být znovu zvolena? Já si myslím, že asi k výraznému krácení nedojde. Spíš si myslím, že budeme často zažívat to, co jsme třeba teď viděli u debaty o platech státních zaměstnanců. Prostě, se to zmrazí. A samozřejmě v té chvíli, pokud stagnujete. A nejdete Nebo máme třeba, inflaci? A nejdete 6 ani s tou inflací, a zároveň inflace je 6%, tak reálně znehodnocujete tu kupní sílu vlastně toho obyvatelstva. Pokud se půjde tímto směrem, nebude se přidávat, nebudou se valorizovat, já nevím, minimálním mzdy, všechny možné další příspěvky no tak potom věřím, že ta vláda na konci něco ušetří. Ale stejně si myslím, že i když toto se uděje, tak ta sekira je tak obrovská, že té debatě o těch daní se nevyhneme. A já bych byl právě moc rád, aby to bylo v tom stylu, jak například o tom hovoří paní profesorka Nerudová, podívejme se na všechny ty součásti daní a nehledejme jenom ty ultrarychlé věci typu, tak co je jednoduchá věc, svišme DPH, to každý zaplatí u té pokladny při týdenním nákupu v supermarketu a zase jsou nevšimne může. si toho. No, ale vlastně, tak ale zase až u té nadá pochladny. Nadávat na to, že vlastně je ten drahota. systém není vyrovnaný a je tady drahota, kterou si nikdo nezasloužil. David Klimej z Aktuálně CZ, díky, že jste přišel. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Vám děkuji, že jste se dívali a těším se na viděnou příště.